přivítala paní magistru Světlanu Ptáčníkovou, která je ředitelkou archivu bezpečnostních složek, mimo jiné také absolventkou historie a archivnictví na naší univerzitě, takže bych ji tímto moc ráda přivítala, aspoň takhle virtuálně mezi námi. Děkuji. A dnešní přednáška bude teda věnovaná nejenom činnostem archivu bezpečnostních složek, ale také praktickým radám, jak pracovat s online badatelnou a archiváliemi tohoto archivu. A já už bych teda tímto ráda předala slovo paní ředitelce. Tak děkuji moc za uvedení. Vy jako KISK máte v logu lidé, technologie, informace, tak já doufám, že tohle logo aspoň trošičku naplním. Já bych se v té přednášce zaměřila obecně na zpřístupňování archiválí jako takových, zejména potom archiválií bývalé státní bezpečnosti, tomu, jak jsme vlastně vznikli, kde sídlíme, jaké archiválie u nás najdete. A potom bych se zaměřila na tu praktickou ukázku, to znamená, ukázala bych vám naše webové stránky s tím, že bychom si ukázali, co si u nás můžete dohledat. A ukázala bych vám i e-badatelnu archivu bezpečnostních složek, kde i neregistrovaný badatel si může hledat, které archiválie k určitému tématu máme. A registrovaný badatel, co si řekneme potom, co je, může tyto archiválie, pokud jsou digitalizované, i studovat. Takže já se pokusím nasdílet obrazovku s prezentací. Tak. Takže vidíte? Ano. Výborně. Tak. Jak jsem říkala, nejprve bych řekla něco o zpřístupňování archiválí jako takových. Nevím, do jaké míry máte zkušenosti s archivy, jestli už jste někdy v archivu byli. V každém případě prosím, aby to nebylo monotónní, abyste u toho neusínali. Klidně se kdykoliv, v kterémkoliv momentu na cokoliv zeptejte. Jsem s paní magistrou domluvená, že mě to bude tlumočit, protože prý se ptáte prostřednictvím chatu. Takže kdybych na vás mluvila nesrozumitelně, protože jednak mluvím o předmětu, který já znám, a jednak ona už je taky dost dlouhá doba od revoluce, takže nevím, co všechno z doby předrevoluční znáte, aby ty pojmy pro vás nebyly nesrozumitelné. Takže skutečně kdykoliv mě přerušte a zeptejte se na to, co vás zajímá. Takže tomu využívání archiválí obecně. Začnu opravdu od Adama, to znamená od roku 1974, kdy využívání archiválí upravoval paragraf 11 zákona o archivnictví. Tento zákon stanovil, že mohou být ke studiu předkládány archiválie starší 50 let. Do mladších archiválií bylo možno nahlížet jen se souhlasem ředitele nebo vedoucího archivu, v němž byly archiválie uloženy, a na něm ležela plná zodpovědnost za jejich ochranu. To znamená, že předložení nebo nepředložení archiválií záleželo čistě na jeho posouzení. Přišla revoluce a po ní i zákon 343 z roku 1992 sbírky. Ten novelizoval ten původní zákon z roku 1974 a snížil onu ochrannou lhůtu z 50 na 30 let. Archiválie mladší 30 let bylo potom možno předkládat bez omezení jejich původcům, to znamená těm, kteří ty dokumenty vytvořili, jejich právním nástupcům a samozřejmě nějakým státním orgánům, úřadům a tak dále. Tak, takže to bylo obecně ke zpřístupňování archiválií jako takových. A teď, co se týče archiválií bezpečnostních složek, a zejména tedy státní bezpečnosti, která asi i vás zajímá nejvíce. Tam takovým prvním zákonem, který vůbec umožnil zpřístupnit tento typ archiválií,
byl zákon číslo 140 z roku 1996 sbírky o zpřístupnění svazků vzniklých činností bývalé státní bezpečnosti. Ovšem o zpřístupnění těchto svazků mohly požádat jen osoby, k nímž byly svazky vedeny, popřípadě oprávněné osoby. Ta oprávněná osoba to byl buď dědic, když ten člověk zemřel, na kterého byl ten svazek veden, nebo třeba to mohla být osoba, která měla písemný souhlas té osoby, na kterou byl svazek veden. Ke studiu ale jste nedostávali tehdy originály svazků, ale pouze jejich kopie. A to z toho důvodu, že musely být anonymizovány, to znamená začerněny, osobní údaje třetích osob, to znamená jiných osob, než byla ta osoba, na kterou byl svazek veden. V roce 2002 přichází změna, je nový zákon číslo 107, který novelizoval ten původní zákon číslo 140 z roku 96 sbírky a taky se tam ještě udála jedna docela důležitá věc mezi tím rokem 96 a rokem 2002 a to, že drtivá většina archiválií těch bývalých bezpečnostních složek, respektive státní bezpečnosti, byla odtajněna. Protože oni do té doby skoro všechny nesli razítko tajné nebo přísně tajné, takže v podstatě běžným badatelům byly i nepřístupné. Tak co tedy ten zákon 107 přinesl za změnu? Jak jsme si říkali, tak ten původní zákon, podle toho si mohli číst svazky jenom ty osoby, k nímž byly vedeny. Zákon 107 umožnil, že i jiné osoby, kdokoliv vlastně, mohl studovat agenturní svazky a pak ještě svazky s osobními údaji, objektové svazky, ale tím vás teď nebudu zatěžovat. Důležité je, že prostě ty agenturní svazky, svazky agentů, mohly být zpřístupněny všem žadatelům, kteří splnili zákonem dané podmínky. Kromě dokumentů ministerstva vnitra byly zpřístupňovány také dokumenty, které mělo ministerstvo obrany a ministerstvo spravedlnosti. To ministerstvo obrany totiž mělo písemnosti vojenské kontrarozvědky, což byla vlastně zjednodušeně řečeno státní bezpečnost v rámci armády. No a pak ten zákon taky určil, že ministerstvo vnitra a ministerstvo obrany mají vydat tiskem a na elektronických médiích seznamy osob evidovaných jako spolupracovníci státní bezpečnosti a nebo hlavní správy vojenské kontrarozvědky. To se taky posléze stalo v roce 2003. Byly to takové ohromné, byla to ohromná 12-dílná sada knih, ve kterým byly droboučkým písmem agenti a prostě spolupracovníci, ještě s dalšími údaji, které ten zákon stanovil. Vlastně byl to docela průlom, protože do té doby byly veřejnosti k dispozici jenom seznamy vytvořené nebo vydané občanským aktivistou, Brňáci by měli znát, Petrem Cibulkou. A ty seznamy oficiální se od nich lišily, protože Petr Cibulka tam měl ještě nějaké jiné kategorie spolupracovníků, o kterých mezi tím ústavní soud rozhodl, že nebyli vědomými spolupracovníky. Já bych se asi zamotala do podrobností, ale jestli vás to bude zajímat, tak samozřejmě se o tom můžeme pobavit, ale spíš bych navrhovala až ke konci, v čem vlastně byly ty Cibulkovy seznamy jiné. V každém případě do té doby se veřejnost pouze dohadovala, jestli ten nebo onen z Cibulkových seznamů skutečně spolupracoval, tak teď to měl černé na bílém potvrzené ministerstvem vnitra. No a pak přichází zákon 499 2004 sbírky o archivnictví a spisové službě a ten znamená skutečný průlom ve zpřístupňování archiválí bývalé státní bezpečnosti. On totiž určil, že archiválie, jejichž původcem byla státní bezpečnost, politické strany a organizace sdružené v Národní frontě, jsou zpřístupněny prakticky bez jakéhokoliv omezení. Já jsem mluvila o tom, že předtím se mohly předkládat jen ty kopie
ve kterých byly údaje začerněné, tak tento zákon stanovil, že vlastně o písemnosti bývalé státní bezpečnosti může požádat kdokoliv a budou mu předloženy tak, jak leží a běží. No a potom přichází zákon číslo 181 z roku 2007 sbírky, což je zákon, kterým byl zřízen Ústav pro studium totalitních režimů a archiv bezpečnostních složek. A ten, tady to široké zpřístupnění, které se dle zákona o archivnictví původně týkalo jen písemností státní bezpečnosti a písemností stran sdružených v Národní frontě, tak rozšířil vlastně na písemnosti všech bezpečnostních složek. Co znamená například na veřejnou bezpečnost, pohraniční stráž a tak dále. Takže to jsme si řekli o historii zpřístupňování a teď o historii našeho archivu. Archiv bezpečnostních složek vznikl de jure zákonem číslo 181 z roku 2007 sbírky, což byl tedy zákon o Ústavu pro studium totalitních režimů a o archivu bezpečnostních složek. Takže naše instituce vznikly současně. No a ten zákon 181 stanovil, že nám mají různé instituce, které za chvilku ukážu, předat různé evidenční a registrační pomůcky, archivní fondy i jednotlivé archiválie vzniklé z činnosti bezpečnostních složek z období od 4. dubna 1945 do 15. února 1990. To datum 15. února 90 je vlastně datem zrušení státní bezpečnosti, tak proto 15. únor. No a které instituce nám to měly předat? Ministerstvo vnitra, Ministerstvo obrany, včetně vojenského zpravodajství. U obrany tam jsme si říkali, že byly tedy písemnosti vojenské kontrarozvědky. Vojenské zpravodajství zase mělo rozvědku armády, zpravodajskou zprávu generálního štábu. Pak nám něco mělo předat Ministerstvo spravedlnosti, to nám mělo předat písemnosti odboru vnitřní ochrany, což byla agentura ve věznicích. Pak jsme převzali písemnosti od Bezpečnostní informační služby a od Úřadu pro zahraniční styky a informace, což je rozvědka civilní. Tak. Tady mám, ale to asi přeskočím, to je jenom, že nejsme bezpečnostním archivem. Jsme sice archivem bezpečnostních složek, ale nikoli bezpečnostním archivem. Nemáme u nás utajované písemnosti. Tak, náš archiv je správní úřad, který je dle zákona přímo řízený Ústavem pro studium totalitních režimů. Jsme součástí jeho rozpočtové kapitoly. To znamená, že ústav dostane PEMZu peněz od státu na svoji činnost a tyto peníze si rozdělujeme. Jo, máme prostě jednu rozpočtovou položku. Naše odborná činnost je ovšem řízena ministerstvem vnitra, jak praví paragraf 44 zákona o archivnictví. A právě tahle dvoukolejnost způsobovala a pravděpodobně ještě způsobovat bude trochu problémy. Protože je tam problém v kompetencích, jaké vlastně má ústav kompetence vůči archivu, co může ředitel ústavu nařídit řediteli archivu, jak moc může ústav ovlivnit činnost archivu a tak dále. Spravujeme archiválie, jak už jsem naznačila, z období 1945 až 1990. Ale pokud bychom to brali, jakou máme nejstarší archiválii a nejmladší, tak tomu se říká priora posteriora, takže nejstarší tam máme archiválii z roku 1827 a nejmladší z roku 2007. Ale to gro archiválii, které máme, pochází z období, které tady uvádím. Tak tady jsou úkoly archivu bezpečnostních složek, ale to taky by zajímalo spíš archiváře, takže nebudu asi se o tom nějak šířit. Je logické, že zpřístupňujeme a zveřejňujeme archiválie týkající se bezpečnostních složek, zabezpečujeme k ním přístup, spolupracujeme přitom s různými úřady, zpravodajskými službami,
provádíme výběr archiválií, tak ukládáme sankce, k tomu jsme se ani snad nedostali, vedeme evidenci archiválií a plníme různé úkoly na úseku archivnictví. No, o tyto archiválie pečujeme, provádíme jejich inventuru, logicky spolupracujeme s jinými archivy. Totiž pravda je, že docela úzce například souvisí naše archiválie s těmi, které má ve správě Národní archiv. Jo, že my máme třeba vyšetřovací spisy a když byl někdo na základě toho vyšetřovacího spisu souzen a odsouzen, tak má obvykle vězenský spis a ten vězenský spis je v Národním archivu. Takže opravdu zvláště se čtvrtým oddělením jsme v úzkém kontaktu. Máme specializovanou knihovnu, respektive dvě, jak na pracovišti Struha, tak na pracovišti Kanice. Tak a teď bych se dostala k jedné z našich hodně specifických činností, se kterou máme spoustu práce už od roku, tedy od doby, kdy tato agenda začala platit. A je to agenda zákona 262 z roku 2011 sbírky o účastnících odboje a odporu proti komunismu. To je zákon, jehož cílem bylo ocenit ty, kteří se v minulém režimu nebáli proti němu nějakým způsobem aktivně vystupovat. Už dříve proběhly různé odškodňovací vlny, kdy lidé byli rehabilitováni nebo dostali odškodnění za pobyt ve vězení a tak. Ale tento zákon chtěl ocenit tu aktivní účast. Jo, nestačilo, asi víte, že jaksi za totality se mohl člověk dostat do vězení, ani pomalu nevěděl jak, kdy vyslechl něco, co vyslechnout neměl, někde to neoznámil a bylo zlé, zvlášť teda v těch 50. letech. Takže to nebyl jaksi aktivní odboj nebo odpor, no ale tak samozřejmě tady byli ti, kteří skutečně spolupracovali s kuriéry západních služeb, zvlášť v těch 50. letech, nebo v pozdější době organizovali demonstrace a podobně. A ty chce zákon ocenit. Zákon má v gesci Ministerstvo obrany, to je to, které rozhoduje o udělení nebo neudělení statutu účastníka odboje a odporu. Ale náš archiv tam má dost nezastupitelnou úlohu, protože Ministerstvo obrany se vždy musí obrátit na náš archiv. Obrací se samozřejmě i na jiné, ale na nás musí vždycky. A my kromě archiválí k té dané osobě, která žádost podala, vypracováváme i odborné stanovisko, ve kterém se vyjadřujeme jednak k překážkám udělení toho ocenění a jednak tedy k tomu, v čem spočívala ta činnost odboje nebo odporu. Těmi překážkami je například to, že dotyčný byl spolupracovníkem bývalých bezpečnostních složek, nebo že byl v lidových milicích, že nějakým způsobem pomáhal budovat socialismus. Prostě ten zákon přesně vyjmenovává, co patří do překážek. No a pak tedy, jak jsem říkala, popisujeme, v čem naopak spočívá ta jeho odbojová činnost. No, je to práce opravdu náročná a mravenčí, protože to znamená vždycky jméno prověřit v našich evidencích, zjistit, které archiválie k dotyčnému máme, archiválie vyhledat, jenomže nemůžete se spolehnout jen na ty evidence, k tomu se ještě dostanu. Spousta archiválií je dohledatelná mimo evidence na základě toho, že si prověříte nějaký fond archivní, prostě vytipujete si, že ten člověk by se mohl nacházet v tomhle dokumentu nebo v tomhle dokumentu. Všechny ty dohledané archiválie se zdigitalizují, vypálí se to na DVD, napíše se odborné stanovisko a takto se to odesílá Ministerstvu obrany. No, takže skutečně jednu dobu, kdy přicházely stovky žádostí měsíčně, tak v archivu na tom dělalo všechno, co má ruce a nohy. Teď naštěstí už ten nápor polevil, ale nicméně
pořád nás zákon zaměstnává. Celkem jsme za ta léta odeslali, jak vidíte, k 28. únoru 2022 celkem 5336 odborných stanovisek. No, tady vidíte ještě, kolik jich zbývá, ale jak říkám, oni stále chodí nové žádosti. Pozornější z vás možná vidí, že nějak nesedí to první číslo s tím posledním číslem, že jsme přijali méně žádostí, než jsme odeslali stanovisek, což je tím, že některá ta stanoviska jsou opakovaná, že k jedné osobě my odešleme stanovisko, ministerstvo obrany požádá o další a tak dále. Takže proto je těch jaksi stanovisek, která odešleme my, víc, než jsme přijali žádostí. Tak, máme celkem 754 archivních souborů o celkové metráži přes 20 kilometrů. Pro vaši představu je to v podstatě jako, kdybyste ty krabice položili na silnici, začali jste u Králova pole nádraží a přes Čebín to položili až k Tišnovu, tak dojdete skoro do Tišnova. Jo, takže opravdu to není jaksi málo. Nespracováno z toho, to může být hodně matoucí. Nespracováno je 18 kilometrů, ale což je 89%, jenomže ono se to týká takového toho klasického archivního zpracování. To znamená, že prostě by k těm archiváliím byl vypracován inventář a tak dále. Jenomže to k části archiválií nikdy vypracováno nebude, protože jsou přístupné jiným způsobem, jsou přístupné prostřednictvím evidencí, které nám právě byly předány a v nich vyhledáváme, ať už je to evidence registračních a archivních protokolů nebo evidence zájmových osob a tak dále. Takže ty archiválie jsou dohledatelné v těchto evidencích, jsou komukoliv přístupné, v podstatě je skutečně přístupné skoro všecko, co spravujeme. Nikdy se nevymlouváme na to, že z důvodu nespracovanosti je nějaká archiválie nepřístupná. Jenom zkrátka, protože jaksi jako zpracované se počítají archiválie zpracované dle určitých pravidel a to ty naše neodpovídají, tak proto takové vysoké číslo nespracovaných. Zpracováno v souladu s archivní metodikou jsou přes 2 kilometry archiválií, jak vidíte, celkem 11%. No a inventarizováno, to znamená, že mají tu archivní pomůcku, je 7,35% našich archiválií. Tak, původci. Původci jsou ty instituce, od nichž máme, nebo jejichž písemnosti máme. Je to Federální, unitární a republikové ministerstvo vnitra a jeho útvary. Ta státní bezpečnost, včetně civilní rozvědky a vojenské kontrarozvědky, protože tyhle dvě součásti byly vlastně součástí státní bezpečnosti. Máme písemnosti veřejné bezpečnosti, to znamená takové ty různé vyšetřovací spisy, vražd a podobně. To je taky velmi oblíbené mezi novináři. Máme písemnosti zpravodajské zprávy generálního štábu, což je vojenská rozvědka. Písemnosti pohraniční a vnitřní stráže, to vám asi taky něco říká. To byla ta složka pohraniční stráž, která střežila hranice. No a odbor vnitřní ochrany zprávy sboru nápravné výchovy, tam jsem říkala, že to je agentura ve věznicích, protože samozřejmě museli mít svoji agenturu, když se z někoho nepodařilo něco dostat, no, tak mu nasadili agenta na celu a tímhle způsobem se to rozvěděli. Dle typů písemností, které máme, bychom je mohli rozčlenit na svazky a spisovou agendu. Ty svazky, to už jsem říkala, jsou přístupné prostřednictvím těch evidencí, jo, že prostě máme na to systém, říkáme mu Lucerna, tam kolegyně napíše jméno, příjmení, datum narození dotyčné osoby a vyjedou jí čísla svazků, které se k té osobě které byly k té osobě vedeny, jo, a následně se potom zjišťuje, jestli se ty svazky dochovaly.
Svazků je celá řada druhů. Já vám potom ukážu na našich webových stránkách takovou pomůcku, abyste se v tom mohli trošku orientovat, protože opravdu, kdo to nezná, tak je to pro něj docela složité a komplikované. Takže máme agenturní svazky, netřeba představovat, tedy svazky spolupracovníků. Pak máme svazky kontrarozvědného rozpracování, což zase jsou svazky naopak osob, které se Státní bezpečností nespolupracovaly, ale které ona rozpracovávala, to znamená, zhromažďovala si k ním informace. Objektové svazky jsou svazky vedené buď opravdu k nějakému objektu, třeba k nějaké továrně, anebo k nějaké tematice. Jo, je objektový svazek kultura, objektový svazek církev, objektový svazek školství a tak dále. To bývají takové objemné a v těch se soustředily informace nejrůznějšího druhu. Tak, svazky taktické, tam to nebudu vysvětlovat, abych vás nezahltila. No, pak máme vyšetřovací spisy, o tom si taky ještě potom později popovídáme. Rehabilitační spisy a jo, materiály trvalé hodnoty, to jenom zmíním. To je taková zvláštní kategorie, kdy Státní bezpečnost spoustu těch svazků převáděla na fiše. Jo, už tehdy potřebovali šetřit místem, takže převedli to na fiš, papír pak většinou zničili, nicméně některé ty papíry z toho svazku, který převedli na fiš, to znamená, to svaz fiš je taková mikro, asi jste to nikdy neviděli, je to taková kartička a na ní jsou miniaturní filmová políčka. A to se strká do přístroje, který se jmenuje čtečka a vám se potom na obrazovce té čtečky ukazuje to políčko jako normální list papíru A4. My většinu těch fiší máme převedenou v digitální podobě, i když kvalita těch fiší bohužel není leckdy nejlepší, takže potom se to bohužel odráží i v těch digitalizovaných kopiích. No a když tedy, jak jsem říkala, Státní bezpečnost něco převedla na ty fiše a zničila ten papírový svazek, nicméně některé písemnosti považovala za velmi důležité, ty potom nefilmovala, nepřeváděla je na tu fiš, ale uložila je v papíru jako takzvaný materiál trvalé hodnoty. Tímhle způsobem třeba uchovávala závazky ke spolupráci. No a pokud jde o tu spisovou agendu, to je taková běžná písemná produkce úřadu. Je to vlastně ta každodenní činnost, která vzniká z každého úřadu. Jo, každý úřad produkuje spoustu písemností a samozřejmě i bezpečnostní složky produkovaly spoustu písemností. Ne všechno byly jenom ty svazky. Spisová agenda z mého pohledu je velmi důležitá a není ještě úplně doceněná, protože může někdy nahradit aspoň částečně zničené svazky. Abych to vysvětlila, možná jste slyšeli, že svazky Státní bezpečnosti byly v minulosti skartovány. Oni se skartovali od začátku, protože Státní bezpečnost pro tuto nebylo, ta nečekala, že to bude mít jako natrvalo. Jo, oni to měli pro praktickou potřebu a když už ten svazek nepotřebovali, no tak ho prostě zničili. Zvláštní kapitolu ovšem potom představuje rok 89 a skartace takzvaná Lorencova podle prvního náměstka ministra vnitra, kdy byly masově ničeny písemnosti Státní bezpečnosti tak, aby nebyla Státní bezpečnost kompromitována. Jo, tak se snažili, nebo Státní bezpečnost už byla zkompromitována dost, ale třeba, aby nebyli kompromitováni lidé, kteří s ní spolupracovali, nebo i aby prostě v těch svazcích se nový režim nedočetl o metodách a tak dále. Takže ve velkém byly tyto svazky ničeny. No, jenomže někdy se to dá, jak jsem říkala, nahradit. Ne samozřejmě plně, protože ten svazek je leckdy hodně objemný a obsahuje leccos, agenturní záznamy a tak dále k té osobě, jo, když někdo byl na někoho nasazen, podával k němu zprávy. Nicméně existují třeba plány práce a jejich vyhodnocení.
To si ty jednotlivé součásti státní bezpečnosti stanovovaly, že v tomhle roce budou věnovat pozornost, budou rozpracovávat tyhle osoby. A teď tam vždycky uvedli, co budou chtít zjišťovat. Jo? Že mu třeba nasadí odposlech, nasadí tady toho agenta na něj, že budou zjišťovat, s kterými vizovými cizinci se stýká dotyčný a tak dále. A na konci roku si potom vyhodnotili, co v tom zjistili. Jo? Takže říkám, jsou to většinou takové kratinké odstavce na začátku a na konci v plánu činnosti a ve vyhodnocení. Nicméně dává nám to aspoň základní představu o tom, co chtěli o dotyčném zjistit. Tady mám na ukázku, vy z toho asi moc nevidíte, nicméně je to ukázka, tedy jak vypadá takový vyšetřovací spis. Tady mám signální svazek. Signální svazek ten obvykle vyšetřovacímu spisu předcházel dost často. Byl to svazek, kdy už státní bezpečnost měla jakoby signál, prostě, že dotyčný provádí nějakou protistátní činnost, takže na něj založila signální svazek. Jo? Signální svazek byl například veden na nohavicu, až ho posléze vystřídal svazek agenturní. No, pak tady máme svazky tajných spolupracovníků. Tady napravo vidíte právě jedno prohlášení o spolupráci. A teď ta spisová agenda, o které jsem mluvila. Tady vidíte, jak právě vypadá takovéto vyhodnocení ročního plánu. Jo, vidíte tady vlastně název té akce, číslo, no a nějaký text, který se k tomu vztahoval. No, co se týče agentů, tak zase, pokud byl zničen agenturní svazek, tak to je docela problém. Jo? Tam se to ničím moc nahradit nedá, protože v těch plánech práce a vyhodnoceních oni se moc nevyskytují. Je tam maximálně třeba, že na osobu tu a tu byl nasazen spolupracovník Alex, ale nic víc. Jo? Takže tam zase jsou docela důležité zprávy z prověrek, které prováděla nadřízená součást u podřízené součásti. A oni si nechali předložit třeba veškeré svazky vedené k určité problematice, a to tedy jak svazky těch osob, které byly sledovány, tak svazky spolupracovníků. Jo, a tam je třeba napsáno, tedy kdy ten spolupracovník byl získán, kde jsou s ním schůzky, jestli dává písemné zprávy, jestli se scházejí někde v restauraci nebo v různých konspiračních bytech, propůjčených bytech a tak dále. Tak, a teď bych řekla něco k ochraně osobních údajů. Drtivá většina našich archiválií je zpřístupňována bez ohledu na osobní údaje v nich obsažené, což je odstavec 11 to byl, on se mezi tím změnil trošku archivní zákon, ale dlouhou dobu to byl odstavec 11, takže my o tom mluvíme jako odstavci 11. Ono je to totiž tak, že když si chcete prostudovat archiválie, které se vztahují k žijící osobě, tak archiv vám to nedá. Jo? Archiv prvně musí buď tu osobu oslovit a říct jí, ten a ten si chce prostudovat archiválie, které obsahují vaše osobní údaje, vadí vám to, nevadí vám to. Buď se ten člověk nevyjádří, takže to je bráno jako, že mu to nevadí, nebo teda podá námitku, pak to zpřístupněno být nemůže. Ještě horší to je, pokud ta archiválie obsahuje takzvané citlivé údaje, protože tam se vyžaduje vyloženě souhlas toho člověka, přičemž citlivým údajem je vlastně politické přesvědčení, členství v politických stranách, náboženské přesvědčení, sexuální orientace, údaje právě o trestním stíhání. Takže v podstatě veškeré naše archiválie obsahují pochopitelně citlivé osobní údaje. Takže pokud my bychom se měli řídit tím, že jsme tohle povinni dělat, tak bychom nemohli nikomu nic předložit. Naštěstí, jak jsem mluvila teda o těch různých výjimkách a tak,
Tak v zákoně máme tuhle výjimku, že ustanovení o té ochraně osobních údajů se nevztahují na archiválie, tady vidíte ten odstavec koho, jo, ale hlavně prostě na archiválie bezpečnostních složek podle zákona o ÚSTR a ABS, tedy to, co se týká nás. No jenomže hrozilo nám nebezpečí, že tady o tuto výsadu přijdeme. My teda ještě, jak jsem říkala, že bychom museli ty badatele, teda badatele, ty jejich osobní údaje v těch archiválích jsou, že bychom je museli oslovovat, je samozřejmě ještě jedno řešení, které archivy volí, pokud si nechcou takhle korespondovat, a to, že udělají kopie a ty údaje začerní. No jenomže to by samozřejmě strašně stížilo práci historikům a v podstatě komukoliv. Takže jsme byli skutečně velmi napjatí, když jeden stěžovatel podal návrh na zrušení toho odstavce 11, který nám umožňuje tuhle rozsáhlou výjimku. To tehdy vzniklo tak, že Česká televize natáčela pořad V zajetí železné opony a chtěla využít archiválie vztahující se k jistému panu VH. Ty archiválie byly televizi předloženy, jak jsem říkala, v souladu s tím odstavcem 11. Pozor, my můžeme zpřístupnit tímhle způsobem, ale ten, komu zpřístupníme, ten to nemůže jen tak dát na internet, protože na něj se zákon o ochraně osobních údajů, nebo teď v podstatě GDPR, vztahuje. Takže televize postupovala v souladu s tímto zákonem a požádala pana VH, jestli smí archiválie, které od nás získala, použít. VH to odmítlo, archiválie tedy zveřejněny nebyly, nicméně pan VH přesto podal žalobu, v níž žádal omluvu a odškodnění za újmu. Městský a vrchní soud nejprve rozhodli v náš prospěch s tím, že jsme postupovali v souladu s odstavcem 11. Jenomže pan VH podal dovolání k nejvyššímu soudu a ten navrhl ústavnímu soudu zrušení předmětného odstavce. Strašně se to táhlo, jo. Bylo to poměrně dramatické, různé instituce psaly ústavnímu soudu svá stanoviska a tak dále. A potom nejnižším možným poměrem hlasů ústavní soud podržel historiky a archiváře a ten odstavec v zákoně zůstal. Co je důležité, ústavní soud zdůraznil zásadní rozdíl mezi zpřístupněním a zveřejněním. To znamená, že archiv zpřístupňuje, ale nezveřejňuje. A vlastně to další zveřejnění, to zacházení s tím, co je archivem zpřístupněno, je už na tom badateli a ten je pak povinen dodržovat legislativu. Jo? Já bych v této souvislosti bych ráda zdůraznila, a řekl to vlastně i ten soud, že archiválie, jejichž původcem byla Státní bezpečnost, obsahují opravdu ty nejcitlivější údaje. A ty údaje nemusí být vždy pravdivé, takže je vždycky nutná komparace pramenů a jejich kritika. Já vám dám jeden takový konkrétní příklad. Jo, většinou říkávám studentům, že ve vyšetřovacích spisech to je líčeno podle toho, jak si Státní bezpečnost přála, aby to vypadalo. Jo, rozhodně to, co tam je, není zjevená pravda. Ti dotyční zvlášť v 50. letech byli k výpovědím nucení, hrubým násilím, byl jim odpírán spánek, byli mučeni a tak dále. Jo. A pod vlivem toho vypovídali. Já se omlouvám, já se za chviličku vrátím, jenom si musím vzít vodu. To jsem trošku podcenila, hned jsem tady.
Tak, to znamená, jak jsem říkala, mluvila jsem teda tady o těch vyšetřovacích spisech. A taková zajímavost. My máme v archivu vyšetřovací spis, který popisuje zásah státní bezpečnosti proti nějaké protistátní skupině, vedené spolupracovníkem cizí zpravodajské služby, a v tom vyšetřovacím spise je popsáno, jak při nějaké akci proti této skupině došlo k přestřelce, onen spolupracovník cizí zpravodajské služby byl při ní zabit, zastřelen. V tom vyšetřovacím spise je vyloženě fotka jeho mrtvého těla před pitvou, je to tam všechno do detailu popsáno. No jenomže my kromě vyšetřovacích spisů máme takový zajímavý fond spisů inspekční, což tedy inspekce ministra vnitra byla součást, která měla prvně dbát na dodržování rozkazů ministra vnitra, ale velmi brzo začaly spíše zkoumat dodržování socialistické zákonnosti. To znamená, jestli právě nejsou takhle používány nezákonné metody, jestli nejsou někde nasazováni agenti provokatéři a podobně. A docela dobré je, pokud máte tedy vyšetřovací spis a inspekční spis, protože z toho inspekčního spisu se dozvíte, co v tom vyšetřovacím spise není pravda. No a protože k tomu máme inspekční spis, tak z toho inspekčního spisu se dozvíte, že dotyčný byl sice spolupracovník, ale státní bezpečnosti, a že jeho zastřelení bylo fingováno a že on potom žil spokojeně, teď si nejsem jistá dokonce, jestli ne pod svým vlastním jménem nebo pod jiným jménem, ale prostě žil. Kdybyste neměli inspekční spis, věříte tomu, co je v tom vyšetřovacím spise. Takže nelze se divit ani takovým různým teoriím ohledně Babic a Ladislava Malého a jestli byl v tom poli zabit vůbec malý a tak dále. Tak, tady toto není důležité. A ukázala bych vám naše budovy. No, tady je budova Šivcová, nevím, jak sledujete, nesledujete. To je budova, kde sídlí Ústav pro studium totalitních režimů. A ona je v současné době v rekonstrukci, jenomže bohužel tam se ukázalo, že když kolegové začali rekonstruovat, chtěli původně jenom vyměnit plášť, že ta budova je v tak katastrofálním stavu, že si vyžádá mnohem více financí, než se původně předpokládalo. Takže a ty finance prostě nejsou, jo. Takže na Žižkově teď stojí jenom holá kostra, neví se, co s ní bude. A tam jsme měli badatelnu, ale už teda ji tam nemáme. Takže teď budovy, kde skutečně sídlíme. Toto je budova na Struze. Pokud se vyznáte v Praze, je to naproti GT institutu za Národním divadlem. Tady bych jenom řekla, že sem chodí ti, co rádi zkoumají fondy druhé světové války, protože, nebo období druhé světové války, protože já jsem sice řekla, že máme písemnosti převážně z roku 45, což je pravda, ale máme i některé písemnosti starší. Ty fondy se k nám dostaly po válce jako fondy kořistné, kdy byly zabaveny různým organizacím a vytvořila se z nich taková skupina, jmenuje se to Fondy studijního ústavu. A co je důležité, tak státní bezpečnost z nich vypsala z těch archiválí veškerá jména. Jo, tak vznikla taková obrovská kartotéka, která má 2 miliony záznamů. Jo, takže když prostě vás zajímá nějaká osoba, já jsem mluvila o různých evidencích a tohle je jedna z nich, prostě osoby narozené před určitým datem, víme, že musíme prověřit i v téhle kartotéce, a ta nás odkazuje, že je to v tomhle fondu, tam v tom fondu a dokonce v některých případech nás odkazuje i na konkrétní stranu. Pak máme budovu na Braníku v Praze 4, tam tedy badatelna není, ale jsou tam uloženy ty svazky státní bezpečnosti. No a pak budova, ve které právě sedím, což je budova v Kanicích, tady nedaleko Brna pro Brňáky. Je to, když projedete kolem Klajdovky a jedete na Ochoz, tak před Ochozem asi kilometr
vybíhá silnička do lesa a tam dojedete k téhle budově. Tak, tolik k prezentaci. A já bych teď s dovolením nazdílela. Vidíte naše webové stránky? Ano, vidíme. Tak, ne. Takže to jsou naše webové stránky www.abscr.cz. A já bych vám tedy ukázala, co je možné si u nás dohledat takhle přes web. Tady vidíte jméno evidence, což je to, co vás asi bude zajímat nejvíc. Takže na to klikneme. A tam najdeme vyhledavač, který nám poskytne primární představu, ale opravdu jenom takovou základní a rámcovou. Nemusí to ještě být konečné, vždycky doporučuju, že se máte na nás obracet. Takže uděláme si představu, jestli k osobě, která vás zajímá, byla bezpečnostními složkami vedena nějaká dokumentace. Jo? Takže jmenuje se to jméno evidence, dáme beru na vědomí, to je důležité, a teď zadáme jméno příjmení. A tady bych vás poprosila o spolupráci, protože mě nebaví pořád dávat Václav Havel. Jestli máte někoho, koho byste si takhle rádi prověřili. Nikdo do chatu? Ne, zatím nevidím žádný návrh. Nikdo nechce nic. Jo, už. Jan Kaplický. Dobře. Aha, ano. Myslíme architekta. Tak, já nejdřív zkusím takhle bez data narození, ale vždycky je to lepší s datem narození. Tak a máme tady tři záznamy a je to Jan Kaplický, 37, 42, 37. Je to on? Víme, nevíme? 37 píše kolega. Kolega píše 37, výborně. Takže skvěle zvolený příklad. Jak vidíte, máme tady k němu tedy dvě písemnosti, nebo máme k němu, to je přesně ono. Tady zjistíme jenom to, jestli k němu byly ty svazky vedeny, protože to je evidence, která vznikla vypsáním záznamů v registračních a archivních protokolech. Registrační a archivní protokoly byly knihy, které v nich se evidovaly svazky. Do registračních protokolů při zavedení svazku a do protokolů archivních při jejich uložení do archivu. Jo? To si ukážeme, jak ta kniha vypadala, ale to ještě neznamená, že se ta písemnost zachovala. Jo? Ale v každém případě, jak říkám, dává to představu. Ano, státní bezpečnost se o daného člověka zajímala. Jak jsem říkala, máme tady dvě, přičemž tady toto je vyšetřovací spis a já mám pocit, on Kaplický emigroval, že? Jestli se teda nepletu, tak dost často ty vyšetřovací spisy se vztahují k vyšetřování emigrace dotyčného, protože samozřejmě emigrace byla trestným činem, takže se musela prošetřit a odsoudit a tak dále. Nicméně nemáme tady jenom vyšetřovací spis, máme tady i nějaký jiný spis, podíváme se, co je to za kategorii. Jak vidíte, je tady krycí jméno. Pozor, jo, krycí jméno, to měla každá akce, každý svazek zavedený státní bezpečností. Jo, není to samozřejmě, že dotyčný byl agent. Tak a tady si ho najdeme, Kaplický Jan, malíř. Tak, tady vidíte, jak vypadal ten registrační protokol. Jo? Tady najdete datum zavedení svazku, registrační číslo. Tady najdete tedy kategorii, on byl v kategorii prověřovaná osoba. Prověřovaná osoba znamená, že státní bezpečnosti k dotyčnému zhromažďovala informace, aby se v podstatě potom rozhodla, co s ním. Tady je tedy jméno, příjmení, datum narození osoby. Ještě k tomu krycímu jménu, oni se pochopitelně snažili, aby si to taky dobře pamatovali, tak dávat takové krycí jméno,
aby nějak s tím člověkem opravdu souviselo, buď s nějakou jeho činností, s povoláním, s křestním jménem, nebo i s jeho fyziognomií. Tak vidíme, který odbor ho vedl, jo, v té, to je konkrétně Praha, myslím, tam bylo, takže který odbor nebo která součást ho vedla. No a vidíme, že už v roce 88 ten svazek byl zničen. Takže jestli vám to takhle stačí, co se týče tedy vyhledávání v těch evidencích, jo, můžeme se ještě podívat na ten druhý záznam, ale tam vlastně ten není tak významný, to se týká toho protokolu vyšetřovacích spisů. Tam jenom vidíme, že byl zaveden vyšetřovací spis k dotyčnému a kterou součástí. Já se možná zeptám, jestli třeba bychom se nemohli podívat i na někoho, o kom víme, že byl tím agentem nebo spolupracovníkem, abychom se taky podívali, jak takový spis vypadá. Spis? Nebo jak, no, v této, jak prostě říkám, ty výstupy toho vyhledávače. No, jak říkám, v tomto vyhledávači je výstupem ten záznam v tom registračním a archivním protokole. Pokud bychom se chtěli potom podívat na samotné svazky, tak půjdeme jinam, jo, jestli chcete. Já bych prosím vás jenom ještě na tomhle místě vám ukázala, jak jsem říkala, že těch kategorií, jak si bylo hrozně moc, tak doporučuju, jo, když jste na jmenných evidencích, si otevřít vysvětlivky a zkratky. Jo. A tam vidíte vysvětlivky k evidenčním pomůckám, což vyrobili kolegové takovou pomůcku. A tam jsou vysvětlené jednotlivé ty kategorie svazku. Jo, jednotlivé druhy svazků, jsou tam, jo, jak ty svazky teda, řekněme, kontrarozvědného rozpracování, tak pak ty svazky agenturní, protože tam byly různé typy. Musíme mít na paměti i to, že do takzvaných svazků agenturních byly, státní bezpečnost řadila i svazky důvěrníků a svazky kandidátů tajné spolupráce. Ovšem o těchto kategoriích ústavní soud prohlásil, že nebyly kategoriemi vědomé spolupráce, takže ti, kteří byli evidováni v těchto kategoriích, nejsou bráni jako spolupracovníci a dostávají negativní lustrační osvědčení. Jo, nevím, můžeme se potom pobavit, dejme tomu, i o lustračním zákoně a jeho úskalích. Když naopak dostanete pozitivní lustrační osvědčení a máte tedy námitky, ono pozitivní lustrační osvědčení dostanete v okamžiku, kdy se zjistí, že jste byl evidován právě v nějakém takovém protokole. Jenomže samozřejmě, jak jsem říkala, spousta těch svazků se nedochovala. A takže když se svazek nedochoval, vy se obrátíte na soud, řeknete, ale já protestuju, já jsem tam evidovaný neoprávněně, já jsem nikdy nespolupracoval, soudci od nás vyžádá svazek, my řekneme, svazek není, soudci předvolá ty, kteří ten svazek vedli, ty řídící orgány, takzvané, jo, ze státní bezpečnosti, ti řeknou, toho jsem v životě neviděl, takže soud řekne, ano, tahle osoba je evidovaná neoprávněně. Problém je ještě v tom, že ty soudy velmi často berou minci, ne to, že by si zjišťovali prostě celý jaksi konvolut těch okolností, jo? To znamená, on samozřejmě ten agent může mít zprávy ve svazcích osob, na které donášel, jo? Nemusel se dochovat jeho svazek, ale mohly se dochovat svazky těch osob, na které donášel. Může procházet těmi plány práce, může být ve zvláštních finančních prostředcích, což jsou peníze, které jsou určené pro ty agenty. Nic z toho soud nezajímá. Soud zajímá v podstatě jediné, a to je dochovaný svazek v papírové podobě.
jo, v papírové podobě. A ještě ten, který obsahuje závazek ke spolupráci, což je faktický nonsens, protože ty směrnice tehdejší určovaly, že spolupracovník vůbec nemusel tu spolupráci podepisovat, ten závazek. Jo? Pokud by to ohrozilo jeho důvěru ve spolupráci s kontrarozvědkou, tak vůbec závazek podepisovat nemusel, ale přitom je to to, na čem staví soud. Já jsem se setkala v podstatě za celou tu dobu, co jsem tady, a to je přes 20 let, s jediným případem, kdy soud naznal, že je někdo agent, i když se nedochoval, a že je evidován oprávněně tedy, i když se nedochoval jeho svazek. A to byl pán, který byl jaksi tak aktivní v tom práskání, že když předvolali dva příslušníky, kteří byli jeho řídícími orgány, tak oni řekli, že ano, ten nám donášel a byl tak aktivní, že nám samotným se z něj dělalo zlé. Jo, takže tam jaksi na základě svědectví příslušníků státní bezpečnosti byl dotyčný uznán, jaksi, že byl evidován oprávněně. Jo, nebyla jaksi vzata v úvahu jeho námitka, že byl evidován neoprávněně. Ale jinak pak za celou tu dobu, bohužel, řada těch svazků, jak jsem říkala, se dochovala jen na fiších. Jenomže na fiši není samozřejmě originální podpis, že jo, tam je to prostě políčko s podpisem miniaturní, takže dotyčný řekne, ale to není můj podpis, zavolejte písmoznalce, písmoznalec řekne, ježiš, ale tohle já, na tomhle já to nemůžu vyhodnotit a dotyčný je z toho zase venku. Jo, takže takhle bohužel to funguje. No, takže to do lustračnímu zákonu. Říkám, v klidu si prostudujte ty jednotlivé typy svazků. A já bych si jela úplně dolů a ukázala bych vám tady to kolečko, to je důležité a to je naše e-badatelna. Jo, e-badatelna archivu bezpečnostních složek. Tak, a jak v ní hledáme? Vy můžete tam přistupovat různým způsobem. Jo, jen bych ještě prosím vás, můžete se, kdo bude mít zájem, registrovat. Jo, registrace nového badatele. To znamená, že vyplníte všechna tahle políčka, následně to odešlete na badatelnu naši, nebo tedy nám do archivu, a potom se musíte přijít na tu badatelnu jednou, teda stačí jednou identifikovat, jo, předložit nějaký průkaz totožnosti, že jste to opravdu vy. Nebo ti z vás, kteří mají elektronickou občanku s čipem, nebo tedy občanku s čipem, nebo kteří mají elektronickou identitu zřízenou, tak ti se mohou ověřit dálkově a nemusí k nám vůbec chodit. Ale to si když tak, prosím, pěkně prostudujte sami. Jo, takže tímhle způsobem se u nás registruje. Jak jsem říkala, máme dvě badatelny v Praze na Struze a v Kanicích, takže pokud byste měli zájem, tak potom zaměřte tam. To, co vás asi bude zajímat nejvíc, je tady to hledání. Jo, to je vyhledavač, kde hledáte buď nějakou problematiku, která vás zajímá. Já jen, abyste měli představu, tak zadám třeba tohle. Jo, slovo spisovatel. A tady najdeme, tady dám, pardon, mám to asi moc zvětšené. Se v tom pohybovat. Tak teď mi to zamrzlo. Tak se omlouvám, nevím, co s tím. Myslím, ještě jednou, a teď by to ale zamrzlo úplně. To zkusím ještě jednou. Aha, tak. Jo,
Tady vidíte tedy archiválie. Pokud ta archiválie je digitalizovaná, tak tady vidíte zobrazit. Zobrazí se vám to takto a těm registrovaným, v tomto okamžiku to po mně chce přihlášení, že jsem registrovaná. No a v tomto okamžiku už si to můžu zobrazit, můžu si to stáhnout do PDF a tak dále. No, takže takto, tady to můžu zavřít. No, nebo mě zajímá nějaké konkrétní jméno. Předpokládám, že tohle jméno snad znáte. On byl tedy osobou rozpracovanou, jo, nebyl agentem. No a zase si to můžete. Počkejte, najdu na text. Míša. Jo, jak jsem říkala, krycí jméno v tomto případě je zjevně odvozené od křestního jména. No. Tak, můžete si to označit, dát do PDF, jo, exportovat a můžete si to stáhnout do svého počítače s vodoznakem. Tak, chcete něco někdo vyzkoušet? Má někdo nějaký návrh, co bychom si mohli ukázat? Myslím, že možná všichni už sedí a zkouší, teda myslím, že ne tady, ale tady jmenuje databáze nejspíš. Úplně klidně, tam jenom budou potom potřebovat k tomu zobrazení, jak jsem říkala, tu registraci, jo? Takže skutečně nebojte se přijít k nám, anebo přece jenom jste mladí, tak je možné, že už ty elektronické identity. No, je možnost samozřejmě hledat u nás i takhle přes fondy. Přes položku fondy, pardon, to se musím dostat. No, bych se musela dostat zase na začátek. Jo. Drobečková navigace, takže já se můžu vrátit na úplný začátek. Jo, jak jsem říkala, je možné hledat i takhle volně si tam surfovat přes fondy. Ty naše fondy jsou rozděleny do několika takových věcných skupin. Jo, to si můžete dál rozbalovat, jo, různé složky, podsložky a tak dále, rozbalovat, zobrazovat. Tady vidíte, že už je to všecko digitalizováno, takže pokud jste registrovaní, tak můžete volně bádat. Máme tady v chatu návrh na Andreje Babiše. Tak pozor, Andreje Babiše vám bohužel neukážu, ale mohu vám ho zkusit ukázat jiným způsobem. Počkejte. Totiž on byl vedený, pozor, jo, on byl vedený slovenskou součástí.
A to my samozřejmě nemáme. Takže otevřu ještě jednou a tam máme odkazy na zahraniční, domácí a zahraniční instituce. Můžu se možná... Jeho vede Ústav paměti národa. Můžu se možná rovnou zeptat při této příležitosti, jakým způsobem probíhá třeba tady nějaká spolupráce mezi jako českou a slovenskou součástí, protože přece jenom, že asi to musí být dost jako promíchané. Tak... Je to promíchané takhle. To je taky dobrá otázka, totiž ona proběhla mezi námi jakási archivní rozluka. Jo, Slováci si vzali písemnosti, které byly slovenské provenience. Možná by se ještě slušela říct jedna věc, o tom jsem vlastně nemluvila, já jsem začala rovnou archivem bezpečnostních složek, ale my jsme vlastně nevznikli na zelené louce. Jo? Před námi existoval archiv ministerstva vnitra, který už řadu těch fondů a archiválií měl. A ten archiv bezpečnostních složek potom delimitoval vlastně všecko, i ty archiválie archivu ministerstva vnitra, jeho zaměstnance, jeho budovy. Takže když se našich zaměstnanců zeptáte, jak dlouho pracují v archivu bezpečnostních složek, tak oni vám řeknou třeba 15 let, jo. Nebo 15 let vlastně můžou, ale třeba 20 let, jo. Ale přitom archiv, jak jsem říkala, začal fungovat až 1. února 2008 de facto. Archiv bezpečnostních složek, ale jak jsem říkala, převzal všecko. To znamená, ti lidé sedí na stejných židlích, u stejných počítačů a tak dále. Jo. Takže, no a ten archiv ministerstva vnitra vlastně vzniknul v roce 66 jako instituce a sídlil ve Spišském Podhradí, kde byly uloženy archiválie, jenomže přišla revoluce, přišly restituce, Spišské Podhradí bylo navráceno Spišské kapitule, hledalo se kam rychle s těmi písemnostmi, takže byly převezeny do Kanic a tak vznikla pobočka v Kanicích. Potom tedy, že jo, byl ten archiv, měl slovenské archiválie některé, nicméně přichází rozdělení republiky, Slováci si berou to, co se týká Slovenska, předávalo se to archivu ministerstva vnitra v Levoči, a to, ten archiv ministerstva v Levoči to potom předal Ústavu paměti národa, ale ne všechno. Ne všechno a ono bylo to takové to předávání trošku komické, protože ti Slováci si brali všecko, co považovali za archiválii slovenské provenience, což ovšem bylo i to, když se třeba schůze nějaké celostátní organizace, jako byla Rudá hvězda, jo, to je sportovní, jestli vám to něco říká, sportovní organizace a oni měli každý rok nějaký zasedání, no a bohužel někdy to zasedání bylo na Slovensku a oni si to vzali jako slovenskou reálii. My od části naštěstí máme kopie, máme je právě na těch vyšších, o kterých jsem mluvila, no ale od něčeho ne, no a svazky jako takové, ty jsou na Slovensku, takže čekejte, mně se to podaří najít. Ano. Jo, takže zvesková agenda ŠTB, registračné protokoly kontrarozvědky. Tak a zajímá nás vyhledávání. Tak kraj dáme všetky. Priezvisko je Babiš. Píšu to správně, ano. Jméno Andrej. Dáme. Hledat. Tak a tady ho máme v celé kráse. Jo, Babiš Andrej, narozený 2.9.54, Bureš, důvěrník, posléze agent. A můžeme se podívat na příslušný záznam v protokolu. Tady ho vidíte. Jo, takže my to nemáme, protože prostě tady ty písemnosti slovenské mají Slováci. Jinak my se slovenskými kolegy samozřejmě spolupracujeme poměrně úzce, takže vždycky, když něco potřebují, nějaké archiválie, spisy a tak dále, tak se na nás obracejí. No, já bych možná ještě, jsem neřekla jednu věc, to je taky docela zajímavá, i když spíš pro
pro fajnšmekry nebo pro historiky. Máme také, prosím vás, personální spisy příslušníků a zaměstnanců ministerstva vnitra. A k těm také máme vyhledavač. Ukážu kde. Jo, tak je to v tom jmenné evidence. A je to tady dole. Jo, kdyby vás zajímali příslušníci a zaměstnanci bezpečnostních složek, tak je to tady dole. Tady nahoře je teda ten vyhledavač. Ve všech, ve spolupracovnících a v osobách sledovaných, pronásledovaných. No, jinak, jak jsem říkala, že je to jaksi orientační, tak ještě vysvětlím, ono tady toto, jak jsem říkala, vzniklo přepisem těch registračních a archivních protokolů. Ale pochopitelně to nevyhledává ve spisové agendě, jak jsem mluvila o těch plánech práce, vyhodnoceních, kontrolách, inspekčních spisech, tak to tady nezjistíte. Ale k tomu, abychom my něco našli, tak potřebujeme vědět, kdo, kdy, kde, co a jak. Takže pokud byste se, prosím vás, obraceli na náš archiv, což je jednoduché, adresy, kontakty tady máte, základním kontaktem je info@abscr.cz, tam to kolegyně potom rozesílá těm oddělením. Ano, můžete napsat jenom jméno, příjmení a datum narození osoby, která vás zajímá, ale v tom případě počítejte s tím, že budeme hledat jenom v těch evidencích, které se vztahují ke svazkům. Jo? K tomu, abychom mohli dohledávat ve spisových fondech, tak potřebujeme, abyste nám napsali nějaké podrobnosti. A samozřejmě ty evidence, ten vyhledávač se vztahuje fakt jen k části archiválí. Vůbec tam třeba nejsou písemnosti veřejné bezpečnosti. Takže pokud vás zajímá spartakiádní vrah Martin Straka, musíte napsat, že vás zajímá Martin Straka, narozený teda tehdy a tehdy, který tam a tam zabil toho, tu a tu. Jo? A vyhledáváme potom na základě toho, že jdeme do fondu té příslušné součásti, prostě do souboru písemností vytvořených tou příslušnou součástí a v té potom hledáme, pročítáme a tak dále. Tak, nějaké dotazy? Zatím v chatu žádný dotaz nevidím. Ale já bych se možná zeptala, bych se ještě trošku vrátila k tomu, jak jste mluvila o tom, jak se člověk vlastně může bránit proti tomu, když je nařčen, že je teda neprávem v nějakých seznamech. Ano. Tak jaký je postup, když právě při tom ověřování člověk zjistí, že právě ty jeho záznamy byly jako zničeny? Ano, no tak to má obvykle takhle. Pokud říkáte, že se brání nařčení, pokud je to spolupracovník, tak má obvykle radost, protože ví, že má z poloviny vyhráno. Ale já bych možná na tomhle místě ještě řekla, že prosím vás, ani to, že je někdo evidován jako agent, ještě nic neznamená. Já mám takovou větu, kterou taky říkám pokaždý při přednáškách, že nemůžeme soudit nikoho, aniž bychom znali všechny okolnosti. Pak jsem se za svou praxi setkala s desítkami nejrůznorodějších případů. Třeba máme tady svazek pána, který byl evidován jako agent. On teda byl potom, jak si soud mu vydal verdikt, že byl evidován neoprávněně, ale kvůli tomu, že ten jeho svazek se dochoval na fiši, jo? Takže jinak prostě by měl smůlu, pokud by byl v papíru. Nevím, teda teďka si nevybavuju, jestli tam má nebo nemá závazek. Nicméně, tento pán se stal spolupracovníkem na základě vydírání, jako spousta jiných. Jo, spousta lidí byla k té spolupráci poměrně tvrdě donucena. I ten Nohavica, jo, jako fakt ho ničili systematicky 3 roky, než jim na tu spolupráci kývl. Ale zpátky k tomu pánovi, on byl student, účastnil se, myslím, nějaké demonstrace a Státní bezpečnost mu pohrozila, že
buď jim to podepíše, nebo jak si ho vyloučí ze studia. Takže on jim to pod nátlakem podepsal. Následující dva roky jim nepředal jedinou zprávu. V tom svazku oni si stěžují, že se před něma schovává. Prostě já nevím, dělá se nemocným. Jo, fakt v podstatě neměli jedinou schůzku. Jestli nějakou schůzku měli, tak jim neřekl vůbec nic. Až oni sami za ty dva roky poznali, že je to úplně zbytečné a tu spolupráci sami ukončili. Nebo byli lidé, kteří, ano, dobře, tak chtěli dělat kariéru, vyjeli, potřebovali vyjet, takže prostě se zavázali ke spolupráci, aby to měli trošku snažší. No jenom, že se vrátili a potom přišli na schůzku a řekli, nezlobte se, já jsem se prokecl před manželkou, že jsem vám to podepsal. Takže tam šlo o takzvanou rekonspiraci. Pro státní bezpečnost v tu chvíli už ten spolupracovník neměl žádnou cenu a spolupráce byla ukončena. Jo? Na druhé straně máme spisy těch, kteří byli vedeni jako důvěrníci a jako kandidáti tajné spolupráce. Já jsem mluvila o tom, že to jsou tyhle dvě kategorie, kde ústavní soud naznal, že to nebyla vědomá spolupráce. Liší se to v tom, že důvěrník třeba i věděl, že se stýká se státní bezpečností, ale nevěděl, že si ho vedou jako spolupracovníka. Typický je příklad, kdy oni se s dotyčným stýkali kvůli jeho povolání. Třeba recepční v hotelu. Zatím jednou za čas přišli, řekli, ukažte nám knihu do hostů. On jim předložil knihu hostů, protože musel, když ukázali odznak. Jo? A oni ho na základě toho, státní bezpečnost ho vedla jako důvěrníka. Nebo paní, která pracovala na nějakém kulturním středisku a tehdy, jak víte, se schvalovaly různé kapely nebo se hodnotily texty těch písní, jestli tam není něco závadného. Takže zase státní bezpečnost si jednou za čas předvolala. Tak co pak jste měli za příklad, za případ a nenarazila jste na něco zajímavého a tak. Takže ona sice věděla, že se stýká se státní bezpečností, ale nevěděla, že ji vedou jako svoji spolupracovnici. Takže to byl důvěrník. Kandidát tajné spolupráce, ten byl tím kandidátem obvykle několik málo měsíců, třeba tak dva, kdy ta státní bezpečnost si vyhodnocovala, jestli ho má převést do nějaké kategorie jako agent nebo tak, jestli jim prostě k něčemu je, jestli vůbec má nějaké informace, které jsou pro ní zajímavé. A v této fázi to ten člověk buď vůbec nemusel vědět, že si ho prověřují a tímhle způsobem typují. Ale byly i případy, kdy to věděl, protože už v té době s ním ta státní bezpečnost navázala styk. A třeba se ho i na určité informace ptala. A ti lidé třeba už v téhle fázi ty informace sdělovali a někteří ochotně. A přitom třeba potom z nějakého důvodu se vůbec nemuseli agenty stát. Jo? Takže sice dle ústavního soudu spolupracovníky nebyli, ale de facto nějakou spolupráci vykazovali. Takže fakt je vždycky nejlepší si sehnat k tomu člověku, co nejvíc jde, seznámit se s celým tím případem a na základě toho si teprve udělat nějaký názor a soudit. Hloupé je, že právě ty spisy agentů se staly předmětem Lorenzovy skartace velmi často, takže se jich dochovalo méně než těch spisů třeba kontrarozvědného rozpracování. Ono leckdy se tady u těch svazků dochoval jenom návrh na zavedení a návrh na uložení do archivu. Je to lepší než nic, je to rozhodně lepší, máte aspoň rámcovou představu, kdy ten svazek byl zaveden, proč byl zaveden a když byl založený do archivu, tak to tam třeba je, že s agentem v průběhu let bylo provedeno 15 schůzek, předal takové a makové informace. Jo, je to lepší, než když se nedochová nic, ale stejně prostě svazek. Dochovaný svazek je dochovaný svazek. No, já jsem říkala ještě paní magistře, že bych vám řekla o jednom případu, abych vás taky trošku pobavila, s tím se rovněž setkáváme. K nám tedy chodí spousta různých badatelů, žadatelů, míváme ročně. Mívali jsme tak 2000 badatelů, kteří se k nám opakovaně vraceli. Během toho roku samozřejmě s dobou covidovou ten počet poklesl.
jednak s dobou covidovou a jednak s tím, že řada svazků je v té e-badatelně. Nicméně ten zájem o archiválie je stabilní a opravdu gro naší činnosti spočívá v tom předkládání a chystání archiválí pro badatele a pro různé úřady. My jsme z toho trošku nešťastní, protože úkolem archivu je zejména ty archiválie zpracovávat a na to my prostě nemáme čas, respektive máme na to vyčleněné kapacity, ale rozhodně ne tolik, kolik bychom si představovali. Jo. Prověřujeme za rok opravdu 10 000 jmen, to naše evidenční oddělení. Další kolegové, jak jsem říkala, potom prověřují ten spisový materiál. Já jsem tady mluvila, že o různých případech mluvila jsem o písemnostech veřejné bezpečnosti, ale taky třeba nejsou v evidencích osoby, které prošly na přelomu 40. 50. let tábory nucených prací a podobně. Takže tohle všechno se dohledává ručně a opravdu je to práce. A když k tomu ještě připočítáte ten zákon o třetím odboji, tak fakt máme v téhle oblasti bohužel co dělat. No ale sem tam se setkáváme i s kuriozitou, když už jsem mluvila o těch agentech. Kontaktoval mě pán s tím, že jaksi je naštván na tento zločinný režim, který je teď, a dožadoval se toho, že bohužel mu nebyla tato možnost nabídnuta, ale že by chtěl být evidován jako agent státní bezpečnosti. Já jsem se mu to pokoušela vymluvit, že to jako fakt nejde, nemohla jsem se ho zbavit. Říkala jsem, víte, oni, ti agenti třeba, to, my bychom museli mít k vám nějaký záznam v evidencích, nebo oni podepisovali, ti agenti, závazek ke spolupráci. No co myslíte, on mi poslal mailem antedatovaný závazek ke spolupráci. Takže já už jsem fakt nevěděla, co s ním, pořád jsem mu říkala, že to není možné, pak jsem ho odkázala na soud, řekla jsem mu, že když soud může rozhodnout, že někdo agentem nebyl, tak třeba může rozhodnout i o tom, že agentem byl. Takže jsem se ho zbavila a ten soud opravdu nějak sofistikovaně právnicky vysvětlil, že to nejde. Ale bylo to teda poměrně komplikované. Ale jako někdy se opravdu i pobavíme. Tak ještě když máme chvilku času, tak bych vám ukázala ještě tedy na webových stránkách ještě něco, jak jsem říkala, máme tady ty kontakty. Mohly by vás zajímat ještě tady fondy a sbírky, průvodce po fondech a sbírkách. Tady jsou tedy takové skupiny našich fondů, které potom můžete rozkliknout a je to na jednotlivé fondy. Tady si to zobrazíme. A tam jsou i archivní pomůcky, ale tyhle archivní pomůcky, které tady jsou, to jsou vlastně knihy, tedy inventáře k fondům, ale ve formátu PDF. To znamená, oni většinou mají rejstříky, ale bohužel to neumožňuje fulltextové vyhledávání. Proto my se snažíme v podstatě všechny tyhle archivní pomůcky přepsat a dát je do té e-badatelny. Jo? A tam už vám to potom v té přepsané pomůce, jak jsem říkala, vyhledává fulltextově, takže tam můžete napsat jakékoliv téma, které vás zajímá a systém by vám měl dohledat soupis archiválí, které se k tomu vztahují. Pravda je, podle mě to musíme ještě trošku vychytat, protože to množství výsledků je opravdu velké, ale řadí se podle relevance. Jo, může se stát, že já nevím, když napíšete třeba žába, zajímá vás člověk, který se jmenoval žába, tak ono vám to vyhledá i ty, kteří měli žábu jako krycí jméno v nějakém svazku. Jo, že tam najednou se můžete divit, že zadal jsem do vyhledavače žába, proč mi to tady najednou vyplivlo tohohle člověka, no protože má krycí jméno žába.
No takže k těm, jak jsem ukazovala, k těm přepsaným inventářům a přepsaným archivním pomůckám má přístup naprosto kdokoliv. K těm digitalizátům, k tomu, co je naskenováno, abyste se na to mohli podívat, tak tam už má přístup jenom ten registrovaný badatel. Jak opakuji, registrovaný znamená, že vyplnil ten formulář a následně se nám přišel identifikovat na badatelnu, nebo má elektronickou identitu nebo elektronickou občanku a jak si se nám identifikoval na dálku. Tak má někdo nějaké ještě dotazy? Už se pomalu blížíme ke konci, tak jestli má někdo ještě nějaké dotazy na paní ředitelku, tak klidně můžete psát do chatu nebo si vzít slovo. Zatím to vypadá, že žádné dotazy nejsou. Asi byla přednáška informačně vyčerpávající. To mě asi zničila. Sledím, že všichni už se registrují v e-badatelně. No spíš dohledávají. Myslím, že většinou právě, když máme exkurzi. Jo, další věc, to je možná docela důležité. Chceme samozřejmě zprostředkovat to, co u nás je a jakým způsobem se v tom hledá a tak dále veřejnosti. Takže jednak přijímáme nejrůznější exkurze, jak na pracovišti v Kanicích, tak na obou pracovištích v Praze. A jednou za rok pořádáme Den otevřených dveří. Je to obvykle, nebo obvykle to vždycky v červnu v souvislosti s Mezinárodním dnem archivů. Předpokládám, že po 2leté přestávce opět budeme mít tu možnost vás u nás přivítat. A jak říkám, otevírají se dveře archivu, jak v Praze, tak v Kanicích. Takže máte možnost, nevím, odkud všude jste, máme to potom na webových stránkách, se k nám přijít podívat. Ale říkám, buď v ten den otevřených dveří, nebo pokud je vás nějaká větší skupina, klidně, nahlaste se, rádi vás u nás uvidíme. Když tady máme exkurzi, tak pouštíme taky třeba ukázky z různých instruktážních filmů, které tady taky máme a které jsou docela legrační, taky to bývá celkem vděčně přijímáno. Zavedeme vás na naše digitalizační pracoviště, která máme ve všech budovách archivu, tedy jak v Kanicích, tak v tom Bráníku, tak na Struze, aby se archiválie nemuseli nikam převážet, ale mohli se skenovat na místě. V Praze, v Braníku bychom vám ukázali restaurátorské pracoviště. Tam asi takovou největší zakázkou, na které archiváři, tedy restaurátoři pracují, je vyšetřovací spis Milady Horákové, protože ten byl prohlášen archivní kulturní památkou a je potřeba ho komplexně ošetřit, což je ovšem velmi mravenčí práce, takže to probíhá už několik let. No takže i tohle děláme, kromě toho, že zpřístupňujeme archiválie, tak máme i tato oddělení, tato pracoviště. Dobře, tak děkujeme za pozvání. A teď tu přibyl v chatu jeden dotaz, tak já ho přečtu. Měli jste nějaký problém, že by bylo neetické takto zpřístupňovat tyto informace veřejnosti, třeba od rodin lidí, kteří jsou takto vedeni, nebo od jejich známých a podobně? No, je pravda, že toho jsme se hodně obávali a taky je pravda, že když přijede jakákoliv návštěva zahraniční, třeba já si pamatuju, Němci, ty byli v němém úžasu, protože v Německu tam právě je, když se zpřístupňují archiválie bezpečnostní složek nebo bývalé štázy, tak tam striktně dělí na pachatele a oběti. Zpřístupňovány jsou jen archiválie pachatelů a ještě je to všecko v kopiích a začerněné. Takže když my jsme říkali, jo, může k nám přijít kdokoliv, dostane všecko, co chce, může si to nafotit digitálním fotoaparátem, tak oni byli jak výříkově vidění, jo, nechtěli tomu věřit. Říkali, teď musí být strašná ostuda z toho. Musím přiznat, že většinou ne. Jak jsem říkala, ono to totiž není ani tak na nás, ale na těch, kdo si ty informace a ty archiválie přefocené potom odnesou, protože ti pak musí dbát na tu ochranu
osobních údajů. My se snažíme na našich stránkách nezveřejňovat nic, co by tu ochranu osobních údajů porušovalo, říkám, jo, to je, že to zpřístupňujeme, ale při zveřejňování se taky musíme jaksi držet zákona. Ale vlastně na, že bych si vyloženě pamatovala na aféru, kdy, která vznikla, tak samozřejmě, nevím, vy jste byli ještě docela mladí, jestli vám něco říká aféra Corbyn. To byla docela dobrá věc před několika lety. Jeremy Corbyn byl vůdce labouristů, dokonce se jednu dobu předpokládalo, že by mohl být i britským premiérem, no a protože u nás bádají i zahraniční badatelé a mají stejné podmínky jako naši badatelé, tak si někdo o něj zažádal, no a pak přinesli bombastický článek, že Jeremy Corbyn byl komunistický špion, což ovšem vůbec nebyla pravda. Samozřejmě rozezvonili se telefony, volala televize, rozhlas, no následující týden žila, jo, BBC k nám šlo na návštěvu, prostě žili jsme všichni aférou Corbyn. Je to bohužel tak, že my se snažíme vysvětlovat jako lidem, že opravdu si musí dát pozor na ty kategorie, nechat si to vysvětlit, když tomu nerozumí. Že ty materiály jsou v češtině, takže pochopitelně, pardon, někdo z toho zahraničí s tím může mít problém, musí si najít někoho, kdo umí česky, což tady ten neudělal a tímhle způsobem se docela blamoval, protože on opravdu nebyl veden v kategorii spolupráce Corbyn. Jo? Takže to byla jedna z takových velkých afér, pak bylo ještě několik těch poslanců, to už si ale dali trošičku víc pozor, ale tohle byla jedna teda z těch větších afér. My samozřejmě nabízíme vysvětlení, ale ne každý badatel ho chce. Spousta badatelů vám řekne já sám a v tom případě jsme v podstatě bezmocní, co oni s tím udělají. Jo, samozřejmě, že se snažíme upozorňovat třeba u některých spisů, zejména třeba u spisů veřejné bezpečnosti, které se týkají vražd, co si často novináři vyžádají a tam jsou opravdu nechutné záběry a mohou žít příbuzní, rodina, můžou žít děti, takže tam se snažíme s nimi dohodnout, ať pro Boha na ně myslí. Většinou se nám to daří, jenom se nám to teda nezadařilo. Jo, máme samozřejmě třeba Palacha zajíce, nafocená ta těla. On to opravdu není hezký pohled a ani se to nezveřejňuje, no ale měli jsme nějakého novináře, nadšence. Všichni se drželi stranou, všichni dávali jenom nějaké záběry, ale šup, on to tam dal, prostě nahý tělo, ohořelý tělo. To jsem si říkala, jestli ten člověk má v sobě nějakou etiku. Jo, ale bohužel je to teda spíš na nich a my to můžeme do jisté míry ovlivnit, ale jenom do jisté míry. Dobře, děkuju za odpověď. Tak žádný jiný dotaz tady není. A já bych teda možná využila příležitosti a ještě bych vás poprosila, jestli byste se vrátila k těm cibulkovým seznamům, jak jste o nich mluvila na začátku. Jestli byste o tom teda třeba mohla říct trošku víc. No, takže já jsem říkala, že vlastně to bylo první, to když to vydalo to vnitro, tak to bylo poprvé, co se dostali na veřejnost oficiální seznamy. Ono se velmi spekuluje o tom, co to vlastně jsou s cibulkovy seznamy a jak se k ním dostal. Je to tak, že my máme jednu z databází, které říkáme poslanecká, a je to databáze, která vznikla v souvislosti s volbami, teď vám neřeknu, jestli to bylo do České národní rady nebo do parlamentu, prostě v souvislosti s nějakými volbami. A tehdy se skutečně vypisovali z těch registračních a archivních protokolů všichni spolupracovníci. Jo? A byla zřízená speciální parlamentní komise, která zkoumala, jestli teda ti lidé spolupracovali nebo ne. No a má se za to, že jeden člen té komise tady tu databázi předal Petrovi Cibulkovi, který ji následně zveřejnil. Je tam tedy to, jak jsem říkala, že mezi tím ten ústavní soud vydal rozhodnutí, že některé kategorie nejsou spolupracovníky, zatímco ten Cibulka je tam ještě má.
Jo, takže rozhodně je lepší se jaksi podívat na našich stránkách a já říkám, my jsme nešli tou cestou, že bychom zveřejnili jenom spolupracovníky, ale zveřejnili jsme registrační a archivní protokoly, to znamená komplet všechny osoby. Jo, další takovou hezkou aférou, když se teda ptáte na aféry, byla ještě ta, když kdysi někdy v roce 2009, tuším to bylo, občanský aktivista Stanislav Penc zveřejnil evidenci zájmových osob, což je teda další z těch evidencí. A ta zase, ta obsahuje osoby sledované, osoby, které spolupracovaly a taky osoby, které byly prověřovány pro styk se státním tajemstvím. Jenomže novináři, jak mají rádi ty bombastické titulky, tak začaly zveřejněná databáze Pencem a titulky. Jména všech STBáků na webu. Jo, a teď nám začali volat nešťastní lidi, kteří se tam našli a teď oni byli právě těmi prověřovanými osobami, nepřátelskými osobami. Jo, prostě někým, ke komu si ta státní bezpečnost zhromažďovala informace nebo přímo byli tím režimem postižení. A najednou si od nich kamarádi odsedali v hospodě. Jo, takže my jsme potom co nejrychleji, protože v té evidenci zájmových osob jste neměli kategorii, jo? Tak jak to ten PEN zveřejnil, tak tam je jenom záznam o tom člověku, ale není, abych to teoreticky mohla i ukázat, to je svazky.cz. Tak jo, a tadyhle je databáze EZO. Tak já nevím. Tak měli jsme tam třeba toho Michaela Kocába. Jo, a takhle vypadá, prosím vás, záznam v tom EZU. Jo, vidíte, že tady máte jeho jméno, pohlaví, datum narození, místo narození, máte tam archivní číslo a máte tam útvar, který ten svazek archivoval. Takže z toho se nedozvíte vůbec nic. Nevíte, jestli ten člověk spolupracoval nebo byl pronásledovaný a tak. Takže my jsme se snažili co nejrychleji právě na to konto zveřejnit ty registrační a archivní pomůcky a pak jsme ty lidi právě naváděli, jako jak se mají podívat, co, jo, no, samozřejmě si to můžou taky vytisknout a ty, kteří byli nejvíc nešťastní, tak jsme odkazovali na ministerstvo vnitra, které vydává lustrační osvědčení s tím, že určitě budou být jaksi ten papír na to, že nebyli spolupracovníky, že nebyly osoby evidovanými dle lustračního zákona. Jo, protože to dělá ministerstvo vnitra. My v tomto ohledu jenom spolupracujeme, nejsme ani tou žalovanou stranou, to je rozdíl od Slovenska, kdy tam vlastně zodpovídá tady za to Ústav paměti národa, proto taky se Babiš soudí s Ústavem paměti národa. U nás by se soudil s ministerstvem vnitra, které je bráno jako jakýsi nástupce, prostě jako ten, kdo zodpovídá za ta jména, co byla vedená v seznamech. Na Slovensku za to zodpovídá Ústav paměti národa. Dobře, tak já děkuji moc za vysvětlení. V chatu žádný další dotaz nepřibyl, tak se teda ještě zeptám, už teda opravdu musíme končit, tak poslední šance, jestli se chce někdo na něco zeptat. Vypadá to, že ne, dobře. Tak jo, tak tímto bychom to asi pro dnešek ukončili. Já vám moc děkuju za to, že jste se k nám dnes přidala, bylo to hrozně zajímavé a doufám teda, že doufám, že jako já jsem se určitě něco nového dozvěděla, doufám, že i ostatní a snad to někoho třeba zaujalo natolik, že se přijde někde podívat na do otevřených dveří. Budeme rádi. Omlouvám se, mohla bych prosím ještě jednu otázku? Ano. Mohla bych se zeptat z pohledu bezpečnostní informační služby, když samozřejmě někdo nakládá s utajovanými informacemi a samozřejmě tam ty databáze jsou uložené úplně někde jinde, tak aby byly nakládány jako utajované, ale tyto osoby potom mohou být taky třeba u vás v archivu? Nebo jak to tam funguje, jestli tam je nějaká propojenost?
No, jak říkám, my nemáme vlastně utajované věci vůbec. Jo. Jako pokud se třeba ptáte na to, jestli může se stát, že někdo byl spolupracovníkem STB a pak si ho převzala Bezpečnostní informační služba, tak prostě naše informace k tomu člověku končí zákonem o archivnictví, zákon o archivnictví tam uvádí jasné datum a to je 31.12.89. Jo, takže my vám zpřístupníme veškeré informace do 31.12.89, ale dál ne. Maximálně ještě, jak říkám, ono to trošičku tam koliduje, že ten zákon jako naše rozhodné období stanovil 15. únor 90, jo, takže tam je měsíc a půl trošičku jako nepoměr. S tím taky jako malilinko bojujeme, ale jako i kdybychom zpřístupnili věci do 15.2.90, tak prostě zpřístupňujeme jenom tyto věci. Jako řeknu vám to takhle ještě. Může se stát, že máme, protože je taková zásada nedělitelnosti archivních materiálů, to znamená, že ty materiály by měly být jako komplexní. Takže skutečně se může stát, a zejména se to stává u písemností, nevím, jestli rozvědky nebo visky, někomu se to stává, že nám fakt trošičku, jako myslím, u visky vlastně, protože u Uzina se snažila to rozdělit, že to přesahuje. Ale v tom případě my to bereme tak, že dle zákona se jedná o písemnosti, které mít nemáme a potom úzce spolupracujeme s biskou a s UZSI. Ty materiály jim posíláme a chceme, aby se nám vyjádřili, co je možné zpřístupnit a v jaké podobě. Jo, ale rozhodně nezpřístupňujeme třeba jako spolupracovníky bisky, to by dost dobře možný nebylo. Jo, jasně, mě se spíš jelalo obráceně potom, jestli ta biska třeba vás potom žádá, že když vy máte třeba dělat, já nevím, nějakou práci třeba pro ministerstvo obrany, nebo ministerstvo vnitra, musíte vyplnit samozřejmě a budete mít oprávnění tajné, tak samozřejmě vyplňujete dotazníky, tak jestli potom třeba ta biska vás požádá o zpřístupnění informací třeba nebo toho svazku tady tohoto, aby vy jste jim to zpracovali, jestli ten člověk opravdu doplnil úplně všechno tak, aby k němu měli veškeré informace. Jako jo, samozřejmě, že je to jedním z našich základních úkolů, že spolupracujeme tady s těmi úřady a právě s zpravodajskými službami a tak dále, jo, takže ano, tam jsme v úzkém kontaktu, samozřejmě poskytujeme podklady pro různé, na to se možná ptáte, pro bezpečnostní řízení, jestli ten člověk je spolehlivý, jestli neměl v minulosti nějaký škraloup, když působil někde u nějaké bezpečnostní složky, co tam dělal a tak dále. Takže tyhle informace samozřejmě v rámci různých zákonů o policii a jak říkám o bezpečnostním řízení a tak to poskytujeme. Ano, je to tak. Děkuji moc za odpověď. Není zač. Dobře, tak jo, to jsme trošku, teda taky děkuji za dotaz i za odpověď, trošku jsme to teda protáhli, takže dobře, už, myslím, že už jsem se rozloučila, tak možná už to není třeba opakovat, tak teda ještě jednou moc děkujeme a třeba zase někdy při nějaké příležitosti. Tak děkuji za pozvání, naschledanou. Mějte se krásně, naschledanou.